Vážený pane Šepele, máte stylou z Hradce Králové a obraz scéně v Žižkových sadech. Ukázku z hry Večer tří králový, kterou jsem vám dnes nabídla, můžete dokoukat ve čtvrtek 26. června od 21 hodin v Šapito v právě zmiňovaných Žižkových sadech, kde se už tradičně koná open program. Kolik divadelní minuty? Uslyšíme se za týden. Doufám v to. Krásné nedělní odpoledne vám přeje a Boudován. A poslouchejte. Thank you.
jsem ho nemusí mít jen smolným a horovým dnem. Ale i dnem skvělým a pohodovým. Máme rádi zvířata, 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 protože jsou chlupatá a mají jako srdce. Zveme vás do zoologické zahrady ve Dvoře Králové nad Labem, odkud budeme vysílat a vy budete moci mít přitom. Zavedeme vás do zahrady.